Tak ahoj, vítáme vás u prvního vydání. Tomáš s Honzou si povídají nejen o PHP, podcast. Ten název jako ještě na něm zapracujeme. To je pracovní verze. Pracovní verze, důležité je obsah. Přesně. Tak já jsem Honza, to je Tomáš a budeme si povídat nejen o PHP. Tak jenom takový to šmejgale, tak co to je, proč jsme tady? Jenom takový to zkrácení. Tomáši, proč jsme tady? Proč jsme tady? No, nás Honzou napadlo, že když už vedeme ty komunity, takže bychom se mohli potkávat a povídat si O tom, co je novýho. Protože máme docela hodně informací, ale potřebujeme nějak dostat k vám, členům té komunity. A zjistili jsme, že lidi moc jako nečtou, tak třeba budou poslouchat víc. Třeba poslouchat, protože to je zábavnější. Takže se tam dáme nějaký forek na lákání. Takže jako hlavní téma dnešního Tomáš s Honzou si povídají nejen o PHP je, dejme tomu nějaký vzdělávání, sebevzdělávání. Protože poslední dobou vzniká hodně takových jako kurzů typu Codecamp, Symfony škola, Čekytas, který se točí kolem toho PHP a já jsem zaregistroval, že i spousta jako firem, větších, tak sami na vlastně jako zodpovědnost bedra berou právě jako tyhle různý školení. Vys třeba teďka nedávno Alza, která jako rozjela nějaký jako workshopy, tuším, že tenhle týden mají gitový nějaký jako školení, workshop. Jo, takže jako i prostě jako takovýhle firmy, které jako do toho moc jako nekopaly, do tohohle jako vzdělávání komunitního stylu, tak asi si uvědomili jako to, že prostě pokud chtějí nabírat jako schopní lidi, tak se budou muset jako naučit jako, nebo dát o sobě vědět jinak, než jako umí vás nalákat jako na dobrý peníze. No, to jsou ty benefity vlastně, že programátoři nehledají jen peníze a kafe a home office, ale potřebují se nějak posouvat dál, aby se furt uplatnil na trhu práce, protože IT technologie se strašně rychle posouvají. No. A i v Plzni, když říkal jsi to Alzo, tak i v Plzni teďka nějaká firma vlastně dělá zdarma Symfony školení. Což vlastně je tuhle sobotu. Nějaký celodenní školení, workshop, od rána do večera, pojďte si to. Já jsem právě na tohle narazil, je to asi rok zpátky, když jsme začínali novou vlnu jako posledních sobot, jak to trošku okořenit, tak vlastně poslední soboty začínají programem ve 3 hodiny, někdy jsme se potkali na oběd, ale tak nějak už občas jsme v tom městě byli od večera pátečního. A co to dopoledne, že jako nechceš to jenom proležet, takže tam byla ta myšlenka, pojďme se tam potkat a někdo udělá nějaký jako takový jako rychlý komunitní workshop na nějaký 2-3 hodiny. A musím říct, jako takhle objíždíme vlastně ty města, tak to mělo jako obrovský úspěch, že prostě třeba v Brně najednou prostě 30 lidí, kteří ti tam přišlo ráno na 9:30, půl 10, který se chtěli naučit Blackfire, tuším, a nějaká ještě technologie, teď nevím, co to bylo. Xdebug. A tak nějak jsme se tam potkali. A myslím, že to byl David Matejka, kdo si připravil prostě jako 2hodinový workshop a sice za 2 hodiny jako se nenaučíš všechno, ale minimálně to otevře ty dveře jako jo, hele, tohle je zajímavý, mohl bych se v tom doma zlepšit. A to si myslím jako, že super a líbí se mi to jako pořádat, líbí se mi to, že tam ty lidi chodí. Ale na druhou stranu potom teďka vidím jako ty jiné firmy, jako je třeba Codecamp, kterým, nebo i Symfony od Koutnýho, ta Symfony škola, že prostě narážejí jako na nedostatek zájemců, nebo což je takový jako zvláštní, jak mně přijde. No, ještě jak jsi říkal, že máte ty neté akce, tak já se vlastně na Symfony snažím se víc ty přednášející, aby tolik nepřednášeli, ale spíš jako ukázali nějaký zdroják, aby třeba teďka jsme měli na srazu v CDNku, tam někdo povídal o PHP Stormu a tak jsme se domluvili, jak to bude vypadat. Já jsem říkal, že PHP Stormu je spousta přednášek, tak jestli by mohl udělat něco jako praktického. Takže se domluvili, že vlastně vůbec nepřednášel a jenom jako otevřel PHP Store a ukazoval, co se děje. A to lidem se to strašně líbilo. Že prostě neměli ty slova, ale měli prostě tu asociaci s tím, co oni dělají doma a věděli, hnedka se mohli zeptat, hele, jak tam použiješ tohle, co to je za feature, nebo jak jsi to udělal tu zkratku. A hnedka měli ty informace. A pak tam byl ještě jeden workshop, nebo ne workshop, taky přednáška. Ale ne tou školním stylem. Vlastně tam byl o roští, o hostingu a tak nějak jsme se tak jako domluvali, hele, co bys spíš udělal jako demo, jakože než jako ukázat, jo, tady si nainstalujete něco na roští, běhá vám to, tady to funguje. Tak nějaký demo. A pak jsme se ještě vlastně na místě domluvili, že by mohl vzít nějakého dobrovolníka
vlastně z řady těch účastníků a na něm si to vyzkoušet, protože jako když už uděláš demo, tak to jde rychle, potřebuješ všechno. Naučený, víš. Právě, no. Takže to je jako nafrkáš, nikdo nechápe, co se děje. No a vzal si tam vlastně Tomáše Fejfara a ten, ještě to měl jako zkomplikovaný tím, že měl Appleovskou klávesnici. No, ale docela jako to zvládal a bylo vidět, že tam vznikaly jako nějaký chyby, na který by ten přednášející mě narazil, ale jako se tam řešili tam na místě a prostě zapojilo se několik účastníků. Kombinace uživatelského testování a vzdělávání publika. Jo, že vlastně byla nějaká zpětná vazba na to, jak to demo funguje, nefunguje. A zapojili se lidi a řešili ty problémy každý trošku jinak, ale nakonec jsme se jako společnými silama dostali k tomu, že ta stránka běžela. A běžela nakonec. A je to natočený, takže ty lidi, kteří jako začínají třeba chtějí si vyzkoušet symfonii, tak prostě jako můžou prostě si jít takhle 30-minutové jako přednášku a rovnou si to rozjet prostě na té jejich platformě a tradát, Sandbox. To je vlastně možná to, proč jako není, že ty lidi se možná nehlásí z toho důvodu jako na ty codecampy, že možná jako nebaví ten přednášející styl. A já bohužel jsem nebyl jako na Codecampu, ale měl jsem právě pocit, že Codecamp se snaží jako nebejt takovým tím, přijdeš do lavice, odkroutíš si teorii a za týden zase na viděnou. Jako, že tam je nějaký projekt, co tuším jako a na něm je nějaká jako teorie, kdy si řekneš, že OK, budeme používat tohle z toho, budeme to používat takhle a po hodině jako zaklapneme prostě prezentaci a šup, otevřete si to. No, jakoby, co jsem měl zpětnou vazbu od jednoho týpka, co tam byl vlastně minulý rok na symfonii, jakože tam bylo každý den něco, týden byl symfonii, tak za mnou jako přišel, že potřeba něco vysvětlit a ty věci, co tam probíhaly, byly jako strašně dohloubky a spíš teoretický, než aby jako tam bylo to pochopení té věci. Jo, že tam bylo prostě hrozně, jako víc toho přednášejícího, než toho cvičení. Jo, je tam jako část přednášející a část s projektem, ale si myslím, že dneska je mnohem důležitější prostě spíš mít 90% toho projektu a pak 10% něčeho, jako co je prostě obecného, co je dobrý jako říct. Ale jinak ty věci, co se týče podle mě projektový, tak jsou hodně specifický podle toho do daného případu. Takže těch 10% jenom spíš takový to, až tadyhle skončíte, tadyhle s tím základem, tak máte přibližně nějakou křižovatku, kam dá se prostě jít vzdělávat dál, jako co vás bude lákat. Vlastně i jako moje cesta toho PHP programátora byla taková, že v každé firmě jsem řešil něco jiného. I když všech těch třeba 5-10 firm hledalo PHP programátora, který prostě umí PHP 5, 6, databáze, blablabla. Takže vždycky je to specifický podle té firmy, co ona řeší. Takže si myslím, že to vzdělávání musí být víc na míru jednak podle těch firm a jednak pro ty programátory. Jo, že to musí být něco, třeba Git, jo, to je konkrétní, relativně jednoduchý. Tady můžeš použít de facto jako všude, jako tam jako neučí se. Ale když ti řeknu PHP, tak nevíš, na čem to bude ten kurz. Budu programovat jenom nějaký jednoduchý e-shopy, nebo budu programovat to fakt nějaký nesmysl platformu, která má zvládnout prostě 100 000 požadavků za nějakou jako pikovteřinu, Bůh ví co, takže jako tohleto. No a myslíš, jako, že to je teďka tady otevřený prostor právě pro ty firmy, které vlastně jako, proč oni to dělají? Oni to dělají z jednoho jasného důvodu, jako chtějí být vidět a schánějí lidi. Jako, co se budeme povídat, já když přijdu do jakýkoliv firmy řešit Netepro nebo cokoliv, jako to nějaký přednášky, tak potřebujeme lidi, máme málo lidí. Tak tohle je vlastně jako jeden směr, jako jak na sebe upozornit v tom dobrém smyslu a nalákat vlastně a ukázat i svoji platformu. Já si vzpomínám vlastně, že takhle jsme dělali rok a půl zpátky Small poslední sobotu. Skoro vlastně celý přednášky obsadili kluci z Molu a to bylo tak nádherný, jak z té jejich strany, tak i prostě z té zpětné vazby jako z toho publika, že ty kluci z toho Molu tam de facto ukázali, jak to pod těma pokličkama vaří. Všichni koukali jako to, že takováhle obrovská platforma se dá postavit prostě na PHPčku, sice jako rozdělaných jako do 5 částí a používaných spousta jako nástrojů, ať to byl Rabbit nebo Elastic, ale oni to ukázali tak s takovou jako elegancí, že si říkáš, teď já bych byl schopen prostě za 14 dní naprogramovat prototyp Molu taky, a pak bych potřeboval dalších jako 10 let na to došperkovat, že? Ale že se mi líbilo, jak oni se nebáli ukázat, co používají. Že to bylo pro mě takový jako fajn, jakože spousta, co mám takhle jako zkušenosti těch firm, se bojí o nějaký prozrazení know-how, což mi přijde jako v český kotlině trošku takový úsměvný, že prostě jako fakt žádná firma tady nevymyslela zatím nic tak úžasného, aby se měla bát toho, že když ukážou principy, tak jim to prostě někdo za měsíc celý ukradne. Jo.
Já myslím, že to takový jako asi typický pro Česko, jako bát se sdílet, aby tě někdo neokradl. Ale musím říct, že jsem tady jsou jako nějaký 3 frameworky za poslední půl rok, co právě open sourceují, že Shopsys je framework. A pak myslím, že nějak Wonderman. To je taky jako něco takového dělá, nějaký CMS a pak ještě jedna firma, kterou teďka se nedokážu vzpomenout, ale vím, že už vznikají první nějaký laštovky toho nějakého jako open source pod nějakou firmou. Mně to právě přijde jako to úplně super. I z toho důvodu, já si vzpomínám, teďka jsem četl nějaký tweet od kluků ze Slevomatu, tak oni vlastně vydali notičky pro Code Sniffer na jejich Code Sniffer, což je prostě první takový to, než jdu do firmy, tak se kouknu, jakou oni mají úroveň jako toho psaní, jako to, protože to je jako fajn vidět, jako, že přijdu někam, takhle se to tam píše a všichni to takhle píšou, že prostě můžeš číst po 10 lidech a furt to bude ti připadat jako po jednom člověku a do té firmy jako to budeš chtít víc, než do firmy, kde je 10 programátorů, každý si řeší ten projekt po svým a de facto jako budeš tam řešit na 10 projektů jako úplně jinak mentálně. A právě jako uvolňování těch zdrojových kódů, i když třeba jenom malinkých částí, si myslím, že i tobě, jakožto programátorovi, který třeba schání práci, tak se koukneš, jak oni vlastně tu technologii už ovládají, jako, jak s ní pracují a jaký v tom vlastně mají pořádek. Což si myslím, jako, že je fajn, než přijít na pohovor do firmy a tam si bavit s programátorem, s někým z HR a vlastně všichni si budete tak nějak mazat med kolem huby. Já jsem superový programátor, my jsme superová firma, ale když oni se kouknou na tvoje zdrojáky na GitHubu, ty se koukneš na jejich zdrojáky na GitHubu, tak přibližně tušíš, jako každý se snaží na ten GitHub dávat jako spíš ty lepší věci a potom v té praxi hold občas jako je potřeba zaprasit kvůli časopenězům, ale i tohle to si myslím, že je super jako to, že než někam jít takhle do firmy na nějaký slepý pohovor, tak se kouknout, jaký ona má vlastně i ty open sourceové jako aktivity. No. Mně se jako na tom líbí, že na tom můžeš vidět, jak ta firma pracuje, když nějaký problém, nebo jak pracuje s komunitou, že ten balíček je udržovaný, verzovaný, že má vlastně kodní standardy, testovaný, jsou tam testy. Takže už najednou víš, že když někdo do open source udělá testy a je to ještě pro firmou, tak podle mě v té firmě je hodně dbáno na to, aby ten kód byl kvalitní, protože málo co se uvolní pod open sourcem v nějaké firmě. Takže to mi třeba jako programátory dává nějaký náznak toho, že v té firmě to bude fungovat ještě líp, než jak je udržovaný ten open source. A máš pocit jako to, že ty firmy v tomhle tom už jsou dobré, nebo teprve jako začínají? Já myslím, že tam chybí takzvaný jako community manager, že člověk, který by se staral, jakože programátory mají dobrý, ale je těžký udělat něco, co jde ven, kde ti jako někdo cizí píše, že tam máš nějakou chybu, nebo že potřeboval tohle. Že to potřebuje právě ty soft skills, jak komunikovat s někým, tak aby ho od toho, když tam má issue, tak aby se pomalu dovedl k tomu, že ti pošle pull request. Že to nemusíš dělat za něj, ale že i sám ho jako budeš navádět k tomu a ti pomůže, poradí, nebo udělá to za to. Jsem třeba líbí, že Ondra Mirtes je tam docela aktivní, a takže to s těma lidma řeší a prostě mu tam poslají pull requesty. Takových lidí si myslím, že bude přibývat a že firmy časem docení tady ty pozice, protože já vidím jako strašnou ziskovost v tom open sourceu, v tom, že já vytvořím nějaký kód, dám ho někam ven, zároveň používám ve svém komerčním projektu a někdo cizí mi jako opravuje chyby a vyvíjí ho a já se o to nemusím starat. Vlastně jakoby outsourcuju svou nějakou práci. A zároveň on z toho má taky zisk, protože on to nemusí celý vymýšlet znova, ale prostě investuje jako hodinu za 2 týdny do něčeho, co mu taky vydělá jako hodně peněz. To je ten ideální svět. Já občas mám takové pocit, že takhle to bohužel jako nefunguje, že občas to jako, že vydáš něco a pak akorát posloucháš negativní, to je blbě, tohle bych udělal jinak a tak. Pak se od toho, ale já bych to udělal jinak, ale nemám čas to udělat jinak. Jo. Chce to jako, je tam určitý, já jsem takhle právě začal zpravovat Apigen před 2014 a na začátku to bylo takový, jako, že tohle je blbě, a já jsem jako nedal na to reagovat a cítil jsem se úplně tak jako chudinka. Ale pak jsem se naučil s tím pracovat, takže jsem na ty lidi nereagoval hned, když jsem byl nasranej nebo oblížený. A tak jsem říkal, a tomu člověku něco vadí, tak je asi motivovaný, tak se ho zeptám nějak, jako, co by potřeboval třeba změnit. A takhle jsem prostě nějakým koučovacím způsobem z něj dostal, že mu tam chybí tahle feature. A řeknu, hele, tak jako OK, tak ji tam dodělej. Jakože on to dodělal. A teďka jsem říkal, hele, zkusíš test? On říkal, no, test moc neumím. Tak jsem jako tam test dopsal, že jsem jako měl zadarmo feature. Zároveň jsem měl s ním jako dobrou zkušenost, takže když příště přijde, tak bude to chtít jako používat dál.
A příště už třeba zkusím, jestli udělat ten test, protože vidí vlastně ten můj test na ten jeho kód, takže jako je to pro něj srozumitelnější. Takže chce to tak jako opečovávat a chce to hodně investice na začátku, ale pak to prostě poběží časem víc a víc samo. Když se vrátím zpátky k tomu vzdělávání a fakt jako možná teďka udělám velký skok někam jako jinam, ale mám takový pocit, že prostě v mý bublině existují dvě skupiny lidí. Lidi, kteří se chtějí vzdělávat a vzdělávají se a de facto já, jakožto tvůrce nějakých vzdělávacích programů, nemusím ani hnout brvou na to, abych je dostal na svoji jako stranu, jako dobrá vzdělávání je super, protože oni proaktivně jako za tebou de facto přijdou. A pak je ta druhá skupina lidí, kterým to je jedno. A já teďka řeším právě, jak oslovit tyhle, jako mně to je jedno, abych v nich probudil takovou tu chuť prostě být lepší, jo, jako ať je to, že jim to třeba může jako za rok prostě zvýšit plat, protože se budou jako pevnější v kramflecích a na nějakým tom ročním ve firmě pohovoru řeknou, hele, jsem zase o kus lepší, protože jsme tadyhle přepsali tohle, udělali jsme to takhle, myslím, že by to mělo být jako i odražený na mém platu. A nebo pro ten důležitý jako pocit je sám v sobě, jako že nekrním, ale že prostě jako rostu, že jo. A teď jenom jako jak se dostat k těmhle lidem, jako. No tak jestli už je máš? Nemám. Tak znáš je, ne? Neznám, jako víš co, v mém okolí jako to vidím, jako jsou tam a nevím, jak je přesvědčit, protože nechci je přesvědčovat, ale spíš obecně jako v té společnosti vidím jako to, že na workshopy chodí plus minus ty samé skupiny lidí a přijedou ti třeba přes půlku republiky na ten dopolední workshop po soboty, protože chtějí. A je to v sobotu ráno, vstávají v 6 hodin ráno a prostě jdou. A pak prostě jsou lidi, kteří akorát to si na netu jako napíšou a bude to zaznamenaný, abych se na to mohl kouknout. Jo. Což je aspoň pro mě jako dobrý, tak bude to pro vás zaznamenaný, můžete se na to kouknout a příště by bylo super, kdybyste dorazili, protože ten workshop bez vás je polovičatý nebo třetinový, jako není to úplně ono. Ale aspoň jako, že třeba někdo z nich má tendenci se potom na tu věc kouknout, prvně na tom videu a třeba potom nějak se v tom dál jako vzdělávat dál, budíš, ale pak je tam ještě ta skupina lidí, který chodí do práce od 9 do 5, udělají tu věc, jak jsou naučený a ani nemají jako potřebu tak nějak, protože to tak nějak to okolí na ně netlačí, firmy na ně netlačí, firmy je v tom nepodporujou a oni to mají tak nějak na háku. Tak jenom jako to... No, myslím, že tam je asi důležité zjistit, co by ty lidi potřebovali, aby měli motivaci se jako vzdělávat. Jestli se nechtějí vzdělávat, protože to mají povinný od firmy a minule to byla prostě nuda přes víkend, když mohli být s rodinou, že s tím mají nějakou negativní zkušenost, nebo fakt jsou spokojený v té práci, to zase jako nemá smysl lidi oslovovat. A myslím, že ta cílová skupina je lidi, kteří jsou trochu frustrovaní, ale zároveň mají se vzděláváním nějakou blbou zkušenost. Jo, tak si jim třeba nabídnout. Já jsem třeba... Taky to, halo, my nejsme základní škola, ani střední škola. No, což jako... Umíme to jinak. Dneska tady podle mě není moc školitelů, kteří by to dělali jako zábavně a interaktivně, že spíš ty školení jsou o tom, já budu něco 3 hodiny povídat a konec. Nebo co jako slyším třeba negativní zkušenosti. A třeba jsem takový prodával to vzdělávání tak, že jsem řekl, hele, jako já jsem se prostě naučil doktrínu, protože jsem věděl, že si pak můžu říct o 200 na hodinu víc. Jo? Stálo mi to za ty 3-4 měsíce nějakého tápání. A teď už ten skill mám a už prostě ta moje hodnota na práce je vyšší a už to nemusím nikdy řešit. A zase můžu jít o něco jiného. Jak vybírat si nějaké dovednosti, které tě fakt jako posunou. Nemá se asi smysl učit CSS3, když jsi PHP programátor. Jasně, a hlavně jako to úplně i ta šíře je prostě fakt obrovská. Prostě jako to možná jako vybírat si kratší jako úseky a říct si, OK, to teďka prostě 4 roku budu trénovat tohle a teď jak začít. Jako. No. Třeba teďka nějaký školení toho Gitu od WebDev.js Evenings, právě v té Alze myslím. A Git je prostě jako relativně malý úsek dovedností, který tak nějak všichni mají pocit, že by potřebovali nebo chtěli by umět. Git. No, třeba. Co to dělá? Git Kung Fu Master. Jo, takže pro ty lidi je pochopitelný, co se jako ještě nejsem v tom sebevzdělánci procesu, že tohle něco, co se můžu naučit. Že mi to hodně dá, že to je malý. Zatímco když ti řeknu, hele, kurz PHP, tak prostě to je nesmysl. Nevíš, co se máš naučit. Na začátky PHP to od for each a po if. Jako to. A víš, kdo se tam přihlásí. Prostě jako lidi, kteří prostě programovali třeba v Basicu to na střední škole, protože museli, pak si odkroutili prostě nějaký kus práce, někde zjistili, jako, že by je to mohlo bavit a chtějí se prostě to a třeba ti přijdou prostě v 5 lidech na nějaký takovýhle kurz. Ale
OK, i tohle to může být jako cílovka, ale já kam chci cílit, tak vlastně jsou takový jako ty, já jak se motám kolem Meta Frameworku, tak konkrétní věci, jak to dělat tam ty věci. Protože Meta Framework staví na úžasném jako komponentovém systému a když ten člověk jako pochopí pár základních věcí, jak se to umí komunikovat s DI kontejnerem, tak najednou ten kód po 2 měsících může vypadat diametrálně jinak, než když přišel k Meta Frameworku, udělal se nějaký quick start na online, co tam jako je postup, takový ten rychle do toho vlítni a pak tam chybí takový to, no ale tohle to se dělá lépe, správnějc, úplně jinak. Tohle už tam jako třeba není a tohle to jako, na tohle se zaměřit. Ale třeba kratší věc, jako na odpoledne, domluvit se třeba s firmou, říct si, vy tady máte 5 programátorů, skončí prostě ve 4 hodiny odpoledne, budou na 3 hodiny prostě tamhle do zasedačky, kde bude jenom workshop na tohle pro ně. Specificky jako kouknu se na váš kód, co tady vlastně jako řešíte, jak to řešíte, navrhnu jako jak by se to teoreticky mělo dělat správně a najdeme tam někde mezi tu cestu, která by byla pro vás i pro mě, jakože odcházíme win-win. Jo. Já jsem jako v tomhle prostě vzdělávání jakoby řešit. Menší, iterativní, dlouhodobě specifický, jakože to nebude 20 lidí místnosti, ale bude 5 lidí z jedné firmy a ty víš, že se s nimi můžeš jako mluvit, že jsou všichni na podobné úrovni, spíš než 20 náhodných lidí, který prostě pozbíráš. No. A ty se vlastně jako dostáváme k nějakému mentoringu nebo koučování. Vlastně to vzdělávání není o tom jako jít jednou za rok na nějaké jako školení a otevírám hlavu, naučte mě všechno nové, jako, takhle to asi nefunguje. Takže v té realitě taky funguje, že si každý den prostě naučíme kousek. No. Jo, jakože není to, že jednou za půl roku jdu na školení, ale prostě každý tweet, článek. No, posouvám se. No, postupně. Jako, co jsem se bavil takhle jako s kamarádem, jak si naznačil to téma mentoring, tak on studuje vysokou školu v Austrálii a říkal, jako, že hnedka od prváku si našel, nebo tam mají nějaký systém, teď nevím přesně, jak to bylo, že si nejde třeba o ročník, o 2 starší lidi, který nějakým způsobem jste domluvený, třeba za nějaký malý bakšiš, tě mentorujou. Protože oni už prostě si tím prošli tím spotkem, tím prvákem, už jsou ve druháku nebo ve třetíku, nebo zároveň už tam jsou nějací profesoři a mají na tu tvůj problém nějaký už nadhled a ty třeba k ním chodíš jednou za týden, jednou za 14 dní na hodinku a diskutuješ s nima ten konkrétní problém, co teďka řešíš, jak ho řešíš. A že vlastně tam ta krátká iterace, že prostě měsíc nevymýšlíš úplně novou cestu, ale že třeba jako 3 dny vymýšlíš novou cestu a pak dostaneš vlastně jako takovou to kritické zhodnocení někým, kdo vlastně už si tímhletím taky prošel a taky už mu to někdo jako třeba vyvrátil nebo potvrdil nebo něco takového. Tohle je super, že tohle mi strašně chybělo třeba 6 let zpátky, když jsem začínal jako s netem, s PHPkem, takže jsem jako nevěděl 1-2 věci, ale nevěděl jsem, co nevím, nebo co potřebuji pochopit, že tam nebyl nikdo, hele, tady tam prostě přidej 1 třídu a to udělá to, co potřebuješ. Že je jako těžký podle mě vědět, co nevíš, když to ještě nevíš. Já mám de facto každý týden takový ten aha moment. Jo, aha, tak ono tohleto, když to dává smysl, proč mě to nedocvaklo dřív. Jasný, no. A teď je otázka prostě jako to, na koho jako cílit, jako kdyby si chtěl nabízet své mentorské jako možnosti. Protože ty nabízíš jako mentorství de facto. Ty máš možnost vlastně, myslím, že skrz Naučme se, tam máš nějaký hodinový školení skrz Skype nebo potkání se někde. A jakou máš jako zpětnou odezvu, jako chodí ti takhle lidi na to? Nebo? Ty lidi spíš jako chtějí poradit s nějakou věcí, ale není to vyloženě mentoring, protože mentoring je něco jako dlouhodobýho, vyžaduje to nějakou důvěru v toho člověka, jako, že bereš jako nějakou autoritu, která tě něco naučí. Jako nevybereš si někoho jen tak. Takže pro mě by to bylo jako nějaký nový pole, který bych si teďka třeba rád vyzkoušel. Mě to hodně připomíná jako z jiné reality, když chceš jako nějakým způsobem pracovat se svým tělem a nechceš být takový ten nekonečný začátečník, samostudent, že třeba si řekneš, OK, tak vyčlením si nějaký měsíční budget na nějakýho profíka, který se mnou bude chodit do fitka nebo ven, běhat nebo tohle a pokaždý mě bude pomáhat s tím, co dělám a zároveň mě bude vlastně posouvat v tom, abych byl i schopen bez něj v rámci toho týdne jako fungovat. Takže vlastně jako takovýhle osobní trenéry pro programování. Takže to je takový
že v tom fitness tam to funguje, že tam není problém jako to, že lidi chodí pravidelně jednou týdně, dvakrát týdně na hodiny jógy, kde prostě jako mají nějakýho vyučujícího, dejme tomu, který má jich tam 6, řekne, teď si dáte nohy na hlavu a on je kontroluje, jestli to dělají správně, ty to potřebuješ dát takhle, dýchej sem, tohle. A když tam takhle přijdou po třetí, tak už oni vědí, jako co mají dělat, už se tam dostávají a on může říct, OK, tak teď už máme nohy nahoře a přidáme k tomu, že ruce dáme prostě do strany. A takhle vlastně jako se zlepšou a ty lidi prostě jsou ochotní za to platit, berou to jako prostě samozřejmost, že za to se platí a že i vnitřně jako vnímají, že je to nějakým způsobem posun. A teď jako když vezmu ten IT svět, kde spousta věcí se teďka objevilo zdarma, že mi přijde jako, že ten trh je trošku i přesycený těma vzdělávacíma aktivitama, tak ty do toho chceš zanést jako něco takového. Myslíš, jako, že to nenarazí jako na nějakou zeď, jako proč bychom měli k tobě chodit, platit 400 jako toho za hodinu nějakého takového mentorování, když můžeme tamhle každý týden si vybrat nějakou programátorskou věc. Já myslím, že to chce mít jako tu pozitivní zkušenosti, takže na začátku asi to musí být něco, co je zdarma, aby lidi neměli pocit, že platí za zajíce v pytli. A jo, jako byste jako, že yoga, tady ty věci, to už tady prostě stovky let, takže ti nepřijde blbý ti za to zaplatit. Ale jako mentoring... Programování tady je taky x let. Ale to jsou zase na to tady školy, že jo? A přijde ti divný, to já chodím do školy na IT a už bych měl jako platit nějakému typu jako mentoring, když vlastně jako peníz mám dost a všeho mám dost. Jakože musí tam plně vzniknout, když se integruje něco nového, tak musí vzniknout nějaká pozitivní zkušenost. Takže prostě, že bych třeba jako někomu nabídnul, ale pojďme si to vyzkoušet, jednou za týden, za 2 se sejdem a uvidíme prostě, jak nám to bude vyhovovat. A chceš to zkusit jako spíš na ty juniorský nebo seniorský jako pozice? To je asi jedno. Je to jedno. Protože když jsi jako mentor něčí, tak... A ono to je taky takový jako juniorský, seniorský, protože spousta seniorů jako v jednom skillu z 10 a i ten junior taky může být jakože v něčem zkušenější než ten senior, jakože pro mě to rozdělení to není tak důležitý. A spíš je to o tom, že co ten daný člověk potřebuje doplnit, s čím já mu můžu pomoct. Jo, že senior v PHP třeba bude potřebovat Elasticsearch, tak může, hele, tak to jako problém, jo. A zase nějaký junior třeba začne na tom Elasticsearchi, tak zase může být jako v tom zkušenější. Takže to je vždycky jako, asi jako momentálně. Že to nejde prostě říct takhle jednou větu. Já taky jako neumím spoustu věcí a některý zase jako umím a ty, co neumím, tak zase potřebuji na to někoho jiného, abym to vysvětlil. A dobrý, kdyby takhle vznikla nějaká jako síť prostě navzájem se jako vzdělávajících jako lidí. Což podle mě jako byla původní myšlenka, naučme se, že jako toho projektu. Jako já něco umím to a budu to sdílet dál. A podle mě jako si to trošku jako daří, jako že ty lidi tam furt chodí a furt se tam objevují nějaký nový témata. Ale jakože něco takového na ten mentoring jako programování, myslíš, že to může fungovat i bez nějaké platformy, že si řekneme, hele, OK, tak já, Honza Černý alias Chemix, ty jako Tomáš Votruba si otvíráme teďka každé jako 1-2 pozice pro nějaký 2 zájemce, kteří by chtěli si zkusit být mentorovaný? To musíme zkusit, no. To zkusíme, ale jako třeba se někdo chytne, třeba ten svět ještě není tak jako bláznivý a třeba se to video, audio dostane k někomu, koho to zaujme a řekne si, hele, OK, to zkusím to a třeba jako to padne. Třeba myslím, že to je super v tom, že ty máš někoho, kdo je 5 let dopředu na podobné cestě a on ti prostě řekne, hele, tady jsem spadnul, teďka prostě ušetříš rok, když půjdeš tudy. Jo, tak to dělám pro mě třeba s marketingem. V kterém jsem moc talentuju, tak se sejdu s někým, kdo prostě to dělá léta a on mi řekne 4 tipy a pak wow, to je dobrý. Pak to vyzkoušíme, to funguje a wow. No. To je mnohem lepší, než když mi někdo 3 hodiny mluví o marketingu. Ve skupině prostě dalších 10 lidí. Jasně, taky to. Jo, už. Už bude ten Facebook. Už byl ten Facebook. Jo, Příště. Teď už je Instagram. No. Tak to je výzva. Tak to určitě připravím hnedka nějakou stránku, zkuste mě jako mentora. Asi, že musíš mít jako nějakou jako takovou... Try it. Try beat me. My 2 jsme se potkali de facto jako nedávno s tím, že jako tak nějak navzájem jsme měli mezi sebou takový ten
to je Tomáš Votruba, to je Honza Černý, toho nemůžu jako tohle. A pak najednou jako, hele, tak zajdem na oběd a zjistí, že jsme normální kluci, kteří prostě jako žijou normální životy a umí se smát vtipům a na něčem se domluvit. A teďka jak tu věc jako předat vlastně těm lidem, kteří se třeba bojí, jako, nebo já nevím, no. Jo. Že prostě jsme normální lidi, kteří mají nějaký Twitter účet, telefony prostě na stránkách, že jako prostě když napíšou SMS-ku ahoj, ale já budu příští týden v Praze, to úplně můžeme zajít na kafe, pivo, cokoliv, tak jako naučit ty lidi jako ztratit ten strach jako z toho oslovení neznámý. Což jako třeba vidím já na českých jako konferencích oproti jako těch zahraničních, že tadyhle se vytvoří takový ty skupinky lidí, co se znají a tam si štěbetají a pak tam mezi tím ještě pobíhají ty nováci, který tak nějak krouží a občas jako aspoň jako dají to ucho, ale nic neřeknou. Když to v tom zahraničí, tam je to každý s každým a nebojím se a tak. Tak myslíš, že to je jako v nás, jako v Čechách? Nebo jako to... Já myslím, jako, že to je hodně takový to doba smrdí od hlavy, že jako na těch lidech nahoře, když tak řeknu, aby zašli za těma lidma, kteří se třeba jako bojí. Třeba mně funguje takový to, že někdo přijde na sraz, novej, a já si někoho podám ruku, řeknu čau, hele, tady mám sraz, tam záchody, jídlo, a ten člověk jako neví, ale jako, že tyjo, to je on. A pak jako tím, jak se tak jako seznámíme, tak se pak jako spíš začne bavit normálně, protože on vidí, že já jsem člověk, prostě oba jsme lidi a že se tam nastaví ta přátelská atmosféra. Takže já myslím, že to je právě takhle na nás, jakoby k těm za tím lidma třeba přijít, hele, jako, jestli chceš, jak ti můžu prostě mentor nebo něco vysvětlit. Já tady dneska mám hodinu, tak bys potřeboval něco. Tak jo, tak. Otevřu si nějaký otevřenou hodinu, kdy můžete přijít, jako. No, napsat, Skype, zavolat. Ty fronty. wow. Toho bych se nevládal. No. Jestli zaťukají 3 lidi, tak myslím, že mám úspěch. Jako. Ale s tím mentoringem já musím říct, jako, že já sám to aplikuju na sebe, a že se snažím kolem sebe jako obklopovat jako chytřejšíma, vzdělanějšíma a programátorsky lepšíma lidma, abych mohl okoukávat vlastně jejich kód a díky tomu vlastně se i sám sebe jako posouvat. Takže i jako z tohoto pohledu si myslím, jako, že je dobrý a říct si to prostě a uvědomit toho člověka, že on vlastně takhle na mě funguje a jestli bych se třeba mohl někdy jako jenom tak zeptat, proč je tohle udělaný takhle a makově a proč nepoužil tohle. Takže i sám na sobě jako se zbavit tohohle z toho strachu někomu napsat a zeptat se, proč to tak je. A mě ještě možná jako funguje takový to, že hele, ty můžeš naučit IT a ty můžeš naučit takový to, co děláš v tom svém oboru, jako třeba jako marketing, nebo jako třeba zdravotnictví, zbraně, sport, blablabla. Takže tam ta směna jako je vzájemná, že to není o tom, že já jsem mentor a ty jsi mentorující, ale že oba si můžeme, že vlastně jako my dva, jo? Jsme se prostě potkali navzájem, jsme si přidali nějaké zkušenosti, předáváme si. Takže jako se necítíme blbě, kdybych prostě to furt chodil jako za učitelem, tak říkám, to je divný, furt se otravuju. Ale tím jako cítím, že to je prostě vzájemně, že si máme oba co dát, a že jako oba to v tom druhém vidíme, tak je mnohem taková volnější atmosféra a probíhá to podle mě mnohem s nás. Takže já myslím, jako, že právě proto jsem říkal, jako junior, senior, že mi to moc nedává smysl. Takže prostě každý si můžeme navzájem obohatit o nové zkušenosti. To mi dává smysl. Tak to jsme probrali, jako myslím, že ten mentoring jako takovou tu myšlenku dobře. Tak. Mentoring, nábor, sebevzdělávání, boom kurzu. Tak já myslím, že jsme to tak nějak letem světem probrali. Trochu. A na první výkop jako podcastu Tomáš si povídá s Honzou nejen o PHP, jako... Myslím, že dobrý. Že dobrý. Jo. Tak vás nezanatíme příliš velkým množstvím informací. Já doufám, že jsme se vlezli do těch 20 minut. Všechno zvyklíš a budeme mluvit tak rychle. Hodně rychle budeme mluvit. Nikdo to nepozná. Nikdo to nepozná. Malko to zapníme, rozloučíme se a třeba za 14 dní znovu jako něco natočíme. Tak jo, mějte se hezky, ahoj. Ahoj.